Nezaměstnanost v Česku v říjnu stagnovala na míře 3,5%. Úřady práce evidovaly 255 792 nezaměstnaných a v nabídce je celkem 297 360 volných míst. Na jedno volné pracovní místo připadá necelá jedna žádost. V Moravskoslezském kraji je evidováno 40 164 uchazečů, zaměstnavatelé prostřednictvím úřadu práce nabídli 13 679 volných míst. Podíl nezaměstnaných činí 4,9%. Na Novojičínsku je bez práce 3033 lidí. Míra nezaměstnanosti činí 2,89%. V nabídce bylo 2688 pracovních pozic. Na jedno místo připadá zhruba 1,13 žádosti. V Kopřivnici se v říjnu nově registrovalo 130 uchazečů o práci. Celkem jich je 895. Podíl nezaměstnaných osob se mírně snížil na 3,12%. V nabídce je 1256 volných míst. Největší zájem je o montážní dělníky.